K rozpočtu máme výhrady, které jsme sformulovali přibližně na dvě stránky A4. Budeme dnes v rámci tohoto bodu vystupovat a budeme rádi, když pan Fridrich s panem primátorem, kteří jsou zodpovědní za rozpočet, vezmou naše námitky v potaz. Mohu-li uvést alespoň jeden nebo dva příklady, tak v kapitole, která se týká školství, tak vypadly investiční prostředky a my víme, že některé základní školy budou zateplovat v následujícím roce a díky tomu, že tam ta kapitola není, tak nemají z čeho a tak podobně. Těch lapsusů menších, možná i třeba v některých případech větších, je tam více a budeme rádi, když na to budeme moci upozornit. To znamená, že v případě, že ten rozpočet bude předložený v takové podobě, v jaké je dnes předkládán na jednání a bude jaksi se o něm hlasovat, tak my jej nepodpoříme. A to jenom z těchto konkrétních důvodů. Tak hlasoval se rozpočet města, náš politický klub hlasoval pro a výhrady jsme proti němu žádné neměli, protože ho považujeme za vyvážený a rozumný. Tak rozpočet je koncipován stejně jako v minulých letech, kdy měl pan primátor Fink gesci nad ekonomikou. To znamená, je to rozpočet, který je nulový, to znamená vyrovnaný. Je to rozpočet, který neobsahuje žádné růstové prvky a je zde minimum peněz na investice, to znamená rozvoj města. To je jeden z důvodů, proč náš klub se u schvalování rozpočtu zdrží hlasování, protože se domníváme, že je potřeba, aby rozpočet obsahoval nějaké peníze v kapitálech, v kapitálové části, tak aby jsme neměli investiční odbor v podstatě zbytečný. Klub TOP 09 podpořil rozpočet a neměli jsme s ním žádné problémy. Ten rozpočet je přebytkový, samozřejmě zůstává trošku otevřený v oblasti investic, tak jak se budou dařit zařazovat, ale jsou před námi velké investiční akce, bych jmenoval křižovatku Koruna a zdá se, že je vše dobře připraveno. Zadlužení města se nijak nezvyšuje a myslíme si, že ten rozpočet pokračuje v tom duchu, jak pracovala minulá koalice v minulém zastupitelstvu. Tak my s návrhem rozpočtu pro město Hradec Králové na rok 2015 souhlasíme. Myslím, že je nejvyšší čas, aby v prosinci rozpočet byl schválen, aby nebylo rozpočtové provizorium, aby se město Hradec Králové mohlo rozvíjet dál, takže ho podpoříme. My jsme samozřejmě rozpočet na příští rok a také výhled na roky 2016 a 2017 podpořili a ten rozpočet nám přijde, že je vyvážený a rozhodně musím říct, že je schopen pokrýt základní potřeby a priority města Hradce Králové na příští rok. Nejsou tam žádné výkyvy a je počítáno i s úhradou úvěru, které máme povinnost splácet. Je vytvořen jako rozpočet přebytkový v hodnotě 38 milionů, což je také příjemné. Samozřejmě jsou tam zahrnuty i některé položky, jak jsme i dneska slyšeli, do budoucna je potřeba narovnat vztahy s EC, takže ta částka tam v rozpočtu ještě je a určitě dojde k změnám při první úpravě rozpočtu, kde dojde i k vyrovnání těch prostředků nespotřebovaných v letošním roce. A jsem ráda, že je tam pamatováno i na rekonstrukci velkého náměstí, takže i v tom výhledu na ty uvedené roky se tam počítá s částkou 153 milionů a pamatujeme i na některé výhledově projekty spolufinancované z prostředků Evropské unie v nadcházejícím období. Tak nám se zdá tento rozpočet podobný, jako bylo to hlasování v minulém roce. V minulém roce jsme upozorňovali na to, že rozpočet je skrytě deficitní, protože tam byly podstřelené kapitálové výdaje. Město to prezentovalo jako, že je rozpočet vyrovnaný. Můžeme se podívat po roce, jak to dopadlo. Kapitálové výdaje byly rozpočtovány 250 milionů, aktuálně jsou 988 milionů. Rozpočet není vyrovnaný, ale je přes 600 milionů v deficitu. My se domníváme, že současný rozpočet je obdobně navrhován, jako skrytě deficitní jsou podstřeleny kapitálové výdaje, naopak příjmová stránka je například přestřelena o příjem z prodeje pozemků společnosti ECE, ačkoliv víme, že oficiální názor pana primátora je takový, že tento projekt by realizován neměl být, takže tím pádem budeme zase minus 340 milionů. To znamená, že rozpočet je navrhován jako fiktivní a my ho nepodpoříme.
rozpočet, tak jak je koncipován, je vlastně umění možného. My máme nějaké příjmy, máme nějaké mandatorní výdaje, máme nějaké plánované investice. Máme nějaká usnesení zastupitelstva, která se týkají právě třeba investic, týkají se právě běžných výdajů města. Máme nějaké zaměstnance, které musíme platit, to znamená, ten rozpočet je koncipován tak, aby se na všechno, co je v plánu a co je pod usnesením zastupitelstva, našli v rozpočtu peníze a také na to, aby běžely běžné výdaje rozpočtové, které jsou potřeba k chodu města, k chodu dopravního podniku, technických služeb, správy nemovitostí a všeho ostatního. Takže v tomhletom případě nemáme mnoho variant, jak ten rozpočet sestavit, když máme nějaké věci, které musíme nepochybně udělat a těch peněz není moc na zbyt.